mi a pani Jan Grau. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Dobrý večer. Nalijme si čistého vína, my pořád nadáváme na politiky, parlament, Evropskou unii a tak dále. Všechno to končí, že přijete k benzínové pumpě, chcete si nafouknout kolo a tam není ta hadice. Ta hadice tam není, jak vám vysvětlit, protože ji pořád někdo krade. Takže musíte do té pumpy půjčit si tu hadici, napumpovat si a pak vrátit tu hadici. Pak máte ruce jako tu hadici a můžete jít dál. A nedávno to došlo dokonce tak daleko, že jsem byl u pumpy, kde zase nebyla hadice, tak jsem šel dovnitř a oni říkají, záloha 200 korun. Já říkám, jako záloha na tuhle hadici 200 korun. To promiňte, ale ta hadice nemá hodnotu 200. A říká, no bo to víc si spíš vrátíte, že jo? Já říkám, no to nejde, protože já kdybych si ji nechal, vy na tom vyděláte. Za prvé nemáte asi povolení na podnikání s hadicema, za druhý ta marže by byla ďábelská. A za třetí, to byste mě měl dát potvrzení, že jsem vám dal zálohu. A až vám budu vracet tu hadici, tak bychom zase si vyměnili potvrzení, že jsem to vrátil a já dostanu zpátky tu zálohu. Čili dneska večer už bychom tady byli jenom spolu. No, tak jsme se pak dohodli, že teda dobře, že jí dám 200 bez potvrzení. A ona, že mi to snad vrátí, až se vrátím. No a když jsem to tak napumpoval, tak přišel chlap a říká, mohl bych si počít tu hadici? A já říkám, no moh, ale teď jsem za ní platil zálohu vevnitř. Oni to tady půjčou na zálohu, on říká, to je strašně, kolik jste platil. A mě najednou napadlo, že já tady toho vola pořád dělat, nebo říkám 300. Tak měl 300, já jsem odjel a jsem takový klidnější. No.